Tak co máš? Want to buy cigar from Cuba? No. Cigar, aluminium cigar. No. Mě v celé ulici opravili omítky, vidíš to? To je hrozně, to je šílený pes. Cocodrilo is crocodile. Stačí, ale stačí. Hostel, to je ale jako ten hostel, že jo? Hospoda, co tamhle? Mohla by tam být.